Čau, já jsem Torici, vítám vás u mého prvního videa, nebo spíš u dalšího videa, protože já jsem točil už na svůj první channel, ale zapomněl jsem heslo, takže jsem si vytvořil nový, úplně stejný. A budu natáčet série z League of Legends a až se mi podaří spravit, tak bude točit i z Vovka. Doufám, že všechno funguje, ale asi jo. Můžeme hrát, vzal jsem si Gravesa na top. S teleportem mám asi proti sobě zase Gravese, anebo Siona, teď absolutně netuším. Jinak nehraju ranked, hraju normálně, normálku. Tak mám proti sobě Siona, dobře. Mám proti sobě Siona a Gravese. Bože. To dopadne. No, asi, že nebudu videa, musím se trochu soustředit, protože nechci prohrát. Kdybyste viděli moji historii, tak jako, byste říkal něco teprve. Kdybyste viděli moji historii, to asi nechcete ani. Smite, vole. Smite. Tyhle. Aspoň, že tak. Ano, tak. Kvůli tebe jsem přišel, ty vole, snad o 300 HP z turety, no to teda se běžte vydlabat. Jinak už jsem tady měl 30, ale Riot to asi nějak pokazil a změnil všem hesla. A od toho neměl e-mail, jim to bohužel jako prostě přišli o účet. Já jsem totiž nevěděl hesla, tak jsem přišel o účet. Přijal jsem měl totiž těch účtů na lolku, jsem měl strašně moc. A nepamatoval jsem si od nich e-maily, ale tady to jsem dal nějaké úplné hovadiny. Takže si to nepamatuju. Což je dost na prd. To dostávám trošku na prdel. Ale jako zatím farmu mám dobrou. Jinak jako nevím, jestli to na tom topu vůbec uhraju. Protože mít proti sobě Siona a Gravese není nic snadného. Protože Sion vás může dát takový slowy, stuny a Graves vám tam hodí Včko, doběhne vás Ečkem a hodí na vás Qčko a pak to může i flashnout. Jo, má flash, dobrý. Kurde, nehně. Tak fajn, teď dostávám trochu moc od Gravese. A má lifesteal. Skoro. Když je natáhnu pod turetu, takže teoreticky bych je mohl zabít. Ale natáhnu pod turetu nebude tak jednoduchý. Tak asi jo, natáhnu pod turetu, toho se nemusím bát, ale... Skoro. Ale toho Gravese bude trochu problém. Musím dostat pár chanta jednoho. Dobrý. Jak to, že mě trefila? Teď jsem nastal u toho. Určitě bych měl asi vylepšovat jako attack damage, protože když pak hodím takovéčko, tak je zabiju úplně na pohodku. A to přesně za chvilku asi udělá ten Graves. No jenom, že mě nedošla už i mana. Takže jsem asi v prdicích. Ale jako teďka bych si mohla dát kill, až mi naběhne
ta ultima, když budu mít level 6, tak to si ho nadám, protože on teďka vyplitval všechno manu a Graves za chvilku taky vyplitvá. Jep, bum. Ale jako farmu mám dobrou, to. Tak to bylo těsné. Pojď sem, Sionku. No, nic se nedobě. Jako dělá si srandu jungler? Si dělá srandu, ne? What? Tak on má jednu smrt a je v džungli. Děláš si srandu? Teď kvůli němu zdechnu. Spíš on zdechne, ale ne kvůli mě. No, kvůli tomu, že debila neumí jak spit. No, pokud vás to zajímá, tak jsem level 14? Možná. Teď si, nevím, teď netuším. Dobrý, já už mám ultimátku. Našetříme si na Best Sword, jaký Best Friend Forever Sword, spíš Best Friend Sword. Ty žebráku, pojď sem. Nech moju věž, ty hajčeláku, no, to teďka mě zabije. Graves ne, to on tam. A musíme proč, než on získá ultimátku, ten Graves. Pak budu. Víte kde. Ne, jo, já zabiju. Tak asi ne. Možná zabiju. Tak teď jsem to posral. Jsem mrtvý. 6 HP! To si děláte srandu! Co to ty vole? Co ten jungler dělá? Proč tam ani nehodí tu blbou vardu? Bože. To je špatný. To je hodně špatný. Jungler už má 2 killy. Teda kill? Myslím, že 2, ne? Ne, kill. Dobrý. Ale teoreticky tohle si já teďka sundám. To není problém. Co naprotím na to, protože tu ten Veigar tady netuším absolutně co dělá. Ale Graves ten půjde. A tu ultimatku jsem fakt pokazil, musím se počkat, že budou oba dva u sebe. Teď to trošku pušnu do té doby, než to není tam Graves. To už se nepušnu. A jako ten jungle by měl hlavně gankovat, ale jako na to, že je 10. minuta, jako nemůže mít, jako rozhodně nemůže mít level 3. To je prostě nemožný. To je kdyby stávkovali, ale což on neávkoval. On jenom v té jungli, hlavně, že šel prvně na blue buff. Mají tady vždycky jsem na toho žabáka, který ho teďka zabije, já ho to ani nezabil. OK. Dobře. No problém, no stres. Ale toho Siona asi jo, to by mohl. Ježišmarja. Tak ten Graves mi teďka jinak dal. Ne, já mu. Ne. No, 100 a tam spíš 190, abych tam mohl hodit to kvečko a tu ultimátku. Pak ho nahituju trošku tady obejde damagema. No, dívejte, bum, Siona do řeči. Ne, buzno. Ne! Kurva!
Aerolinie bez kalorií. To ne. Tu turetu nezničíš, jestli ho zničíš, tak ti nakopu prdel. Na to zapomeň, Gravesi. Report. Ne, ty vole, já už to jebu. Ty vole, to je v hajzlu tohle všechno. Všechno já to jebu, vole. Já to... Seru na to. Fakt už na to kašlu. S takovým trotlem se to nedá hrát. Wow, ty vole, ty jsi vzpomněl, že máš gangovat. Wow, bože. No jo, však ho zabij si krypa, běž do prdele. Zase kvůli tomu debilovi zdechnu. Tak ne. Ha. Ty vole, ty kdyby napsal profi, I'm profi gamer, ty vole. Já bych mal si rozkopat držku, ty vole. Ty jsi taky kokot. Teď jsem, vole, vyplýtval vůli tobě, kvéčko. Jdi do piče. What? Co jsi měl za bok? Co? Jak ho zabil? Sakra. No já si to budu varnit. Ani to ajte. Dobrý, netrefil jsem se. Teda netrefil jsem chtěl říct. Jsem netepil, ty vole. Vedle.
Hej, ale jako to je hrozný, když máte prostě takový hnusný lidi, jako co, no prostě nebudu. To je všichni o 4 o 5 levelů výši, jako no, v pohodě si jede 6. Prostě na pána, prostě šofotoule. Co mluvíš ke mně? Podívej na můj level, podívej se na tvůj. Ježišmarja, bože. Hej, to snad ne, ale já mu fakt rozkopu držku. To je hrozné. Grace Afk, maybe? Aha, no tak mě stunni. Stunni, hele, ti říkám. No tak ok. Já mu dám stun. Pojď, double! Sypíš, bro! Jo. Něgo, co maleš? Taky něgo, co to je, ty vole? Tohle ten krýsávku je? No nic, já mu seru na farmu. Na jungle. Seru farmit. Si on by neměl být takový problém, až na to jeho zadrvanou ultimátku. Nějaké v pohodě. V pohodě. To se dá. A jako tu ture to bych měl trošku poškládat. To není možná, že zase už jsem tady zase. No to si víš co? Můžeš? Se diví jepat. Sionku, no ale ne, vole! Chod do piče. Ha! Ty vole, to není tureta. Nice. Kokot. Na mě si nepřijdeš, ty bužerante. Ty se kurva myslíš o sobě. Teď se čum, jak tě rozebu. Jeb ti tam tu ultimátku, ty děvko jedna malá. Oho! Nice teamplay. Oh, do prdele. Tebe se neměl bát. Pojďme. Fuck my life. Pojď. Ne, ty vole, to je zmetek. Ty fizi. Ultimát, bro. No ty vole, ty tam radši neles. Wow, ty vole, on má kill. Wow. Wow, Master Yi má kill. Čekajte, tak dobrý. Natáčím. Tak teď jsem dal pěknou krytku. To se přiznám, teď jsem dal pěknou krytku. Další kryt. I'm back, už jsem tam. Co to je? Jo, to je barda. Održití. Třeba tam někdo projde, je to farmu. Pojďme. Jdeme na to, ne, vole. Proč furt jenom chodíš po mě, ty zadrbanče jeden? Ještě v Graves, ty vole, tady si
Pojď si, Gravesy, vole. Ať si, kde si, pojď si. Ha, vedle buzna. Aha, kurva, proč? Pardon za ty slova, ale já musel. Ale ne. To je bastard. Ten Jax. Mám prohranou hru, sakra. Ňom. Tak toho Grace, jdem na něj. Ale má jako 100krát větší damage, než mám já. A má jako tak trošku attack speed. Má 5-1, ale já ho kašlu. Já to zkusím. Já budu rebelka v říši divů. No tak vidíte, tak se to nevyplatilo. Kde vzal tu ultimátku? Kde vzal do říti tu ultimátku? Znovu ping. 3-6. Medgame. No, jako řekněme ještě, že bude mít support kill. A toho největšího týpka, jo. To ne. No ale bacha, ti tam Graves, vole. Vypadni! No ještě ho zabij. Ach, daj. Oh, zase, tak jako mě to spadlo dost. U mě to je dost špatný. Jako teďka budu stavit podobný build, co má naproti Graves. Ale jako je to úplně v celku normální build, co se má stavět. Až to, co tam je, no tam seš, tak skočím. Pro pár kilečků. Tak. Ta Eška jako ten si vypadá pěkně. Jako taková lotka na dortíku. A já tam přijdem do jeden, tak jsem v prdeli. Help. Zadrbanec. No do prčic. Ne, pojď, flashuj to, nádhera. Jep, to tam, tak jsem se strefil. Co špatně, vypadně, to je, že to máš plně jabka. Tak a to je to plně jabka. Ten Grace ale jako už mě popravdě štve. Tak bychom s tím mohli něco udělat. No mě zase jako takovej jako problém. A ten Fizz je problém. A teď to posral Bard, já ti řeknu. Wow, ty vole, wow! To s tomu pomohl. Jsi to ještě zhoršil, vole.
BTV mají killa. A Veigar jako tak to moc to neudělal. A teďka by se hodil ta ultimátka z můj pytli dál. No pojď, mňam. Ta ultimátka. O kurňa. Pojď vedle, bro. Jo si mi koko. Nice! Ups, teď to odložit, že? Bugs juice. Juice asi. Ty nemáš manu, ty zmrtku, jo? To se pak bude dát využít. Netrefila. Ne, ona netrefila. Dobré. No máš žikne, to je děvko, co? Ještě mi řekne, že má skoro více farmagea. Nope. Ne, nedávejte, ano. Ne, prosím. Tam zase se žrádu, ale... Jep. Ty seš kokot. Ty seš kokot. Och, bože. Já jsem chtěl blue buff. Kurva. Pak vám tam přidám takovej menší záznam za toho, jak jsem hrál za Veigara. Trošku se mi tam drtil. Měl jsem nějakých 15, 9, 11, netuším. Má tam záznam. Pak, jako ne, jako jsem se musím video, to bude. Ale to bude trochu trvat, to ještě musím trochu upravit. Takže přesně byl... Jsem ty buzna. Ano, ty vole, ne! Děláš si srandu? Ne, vole, ne, zapomeň na to! Ty buzno jedna. Ještě, vole, ještě mě dej stun! Co si děláš snad prdel už? Kurva. Zabijte tu zajebanou děvku, nebo mu rozkopu hlavu na sračky. Ty vole, jo, dobře, ještě se trefila, abych tě asi rozhodl. Mě udalo si je. Do prdele, choď. Mám už trošku pomagací je, dělám si prdel. Co dělá? Kokot? Asi jo, co? Hele, ale no tak, aspoň tu turetu. Tam super tatlo, oni mají jednoho na botonu hráče, aby měli jednoho na topu. A my nemáme ani draka, vole, no to mě poser. Na holý záda. Tak to rodořitě, tak to čus. Tak to Bugs čus. Ale ne, teďka jsem to dojebal. No. Kapa Enzu. Ne, zapomeň na to. Zapomeň na to, ty chuju. Kapa, čum. Ano, pardon, já tě miluju.
volá mě a mě to nesejmuje. Teda spíš BGR. Ještě mi se to nenahrávalo, ale to asi něco rozjebu. Dobrý. Tak fajn. Já se s váma učím, mějte se krásně. Nezapomeňte dát like a odběr a já se s váma učím dalšího videa.